To je pan Urbánek. Urbánek, TOP 09. Já jsem v podstatě chtěl říct něco podobného, co přišel tady kolega Lukeč. Já nepředpokládám, že by městská část prodávala za částku jinou, než nakoupila. Nevím, jestli je městská část ta férová, anebo kdyby tady městská část líbila, že bude prodávat za 4x a že tak bude definovaná i ta cena těch pozemků, které patří městské části, pak by to bylo přijatelné. Ale v tohle samozřejmě nevěřím. A otázka zní, jakým způsobem se došlo mezi městskou částí a těmi restituenty k téhleté dohodnuté ceně, že jo? Která pak definuje i ty další prodeje. Tohle bude velice zajímavý a je vidět, že jestli to půjde cestou, jak se rýsuje, takže se budeme muset o to zajímat my, a nejenom my, ale i jiné orgány. Takže děkuji, zeptám se předkladatel, za chce odpovídat? Je to v materiále, ta cena s tou cenou restituentem, že souhlasí, čili došli jsme tím dohodou. Co cena v čase a místě obvykla? Já bych prosil se hlásit, když tak do diskuze, pane Kosi, a nediskutovat s plénem.